večer všechny, kdo se díváte na tohleto video, zdravím vás z klubu Kutnov tady v Táboře, je to naprostá pecka, úplně úžasný. Co se dneska večer bude dít, je tady Playboy Party, budeme tady vybírat holky do našeho Playboy týmu a myslím si, že se tady dneska budou dít takový věci, že jste to v životě neviděli a nezažili. Takže pro všechny z vás, kdo se díváte, pozvánka na příští Playboy Party. Kdekoliv bude, dívejte se na Party Planet a uvidíte, co se děje. Super. Lucko, jaký jsou tvoje pocity? Moje pocity, trošku se stydím, co jsem ráda, že vidíme taková Langmajera, to je ten pán kouká na prsa, ale taky to výborné. To jako víš co, to se nezlob, jako. Já jsem fotograf, já musím. No to je jako jasný. Tady asi 14 holek na castingu, je to naprostá pecka. Šéfredaktor, mistr divadelních prken, prken, které znamenají svět, pan Langmajer, i šéf skvělého estetického centra, pan doktor Paulis, zcela jasně definovali to pojetí krásy a viděli a samozřejmě byli schopni ohodnotit, kdy se mohli stát součástí našeho Playboy Girl týmu, našeho Playboy týmu. A já pevně věřím, že tady nějaké holky vybereme a že samozřejmě to přispěje k tomu, aby ten nejznámější časopis na světě furt rozkvétal a nějakým způsobem šel dopředu. A vy, diváci na Party Planet, přijďte na nějakou příští Playboy Party. Sledujte webplaypress.cz a Party Planet, tam se určitě dovíte víc. Takže super večer, super holky, super zábava, všechno, co holky, play! Máma, segra, žena,
Jedna dcera. Jedno mažďáko je moje řeky. Čem šležom vůbec nemohem. Prosím tě, právě. Když já jsem svůj rodiny viděl jsi tak Plzně a tam se pohybou vůbec to nebylo možný. Já jsem popravdě na ní holky v času, kdy jsem viděl, že mi bylo 19. Pokud ne, tak vám to nepodepíšu. Eva, can you then after the christening sign some of the issues? You're alright, but I'm here, darling, to enjoy the party.